Vítejte v Langeroku, vítejte na odrůdě Chardonnay. Víno, které vyrábí společnost Andes Joyes, jedná se o sdružení vinařů, které má k dispozici pěknou moderní technologii a vína jsou udělaná opravdu velmi, velmi čistě a zodpovědně. Jedná se o kolekci z kategorie vín originál. Myšlenkou té produkce bylo ukázat autentičnost projevů těchto odrůd právě z těch jejich půd, právě originální projev odrůdy Chardonnay právě z těchto langerockých půd. Jsme kousíček od Limu, to znamená, že jsme ve vyšší nadmořské výšce a jak jistě znáte, Limu v bílé verzi právě dole v Langerocku je dělané z odrůdy Chardonnay. Ten projev je tady úžasný, je až trošičku jako do těch jako makonských vín. Je to víno, které je zpracovávané na barikových sudech, nechává se tam vyzrávat zhruba 6 měsíců a je to milé překvapení, hlavně v tom, jak je to šťavnatý, jak je to plný, to víno je super. Barva zlatavá, trošku tmavší, až přecházející lehce do slámových odstínů. Vůně je velmi intenzivní, prostě to je úžasný, ty tóny toho tropického ovoce, ale až trošičku jakoby manga, žlutý exotický ovoce, trošičku ananas, banány a samozřejmě ten odraz práce s těmi sudy se projevil i v té vůni. Máme tady dotek vanilky, je to dřevo tam je cítit. Krásně koření, víno působí krásně uceleně, nicméně je to styl pro lidi, co mají rádi Chardonnay, které je šlechtěné v dubových sudech. Ti z vás, co preferujete Chardonnay jenom nerezové na té čerstvosti, tohle není úplně ideální kombinace. Mě tohle to baví. Tohle je prostě šťavnatý, je to styl, prostě v Burgundsku se Chardonnay dělá taky v dubových sudech, prostě to je ideální prostor, aby to víno mohlo být krásně zaoblený a prokysličený vlastně z toho sudu, který má tu mikrooxidaci, prostě to je jeho poslání. A tady se to povedlo moc hezky. Chuť opravdu šťavnatá a je suchá. Máte tady širokou škálu právě ovoce žlutodužnatýho. Jsou tam ty tóny toho koření, trošičku i bylinky, ale je to o té exotice. Možná by někdo mohl tohle víno přirovnat některým stylům z Kalifornie nebo na Novém Zélandě. Z Nového Zélandu jsem byl takováhle vína. Je to tomu docela podobný. Nicméně tohle je za poloviční peníze než to, čemu to je podobný. To mě na tom taky baví. Chuťový párování. Určitě ryby, určitě drůbež, různými omáčkami, určitě je to úžasný klidně k nějakému sushi, dobře se to bude kombinovat i třeba se svíčkovou, klasická prostě svíčková na smetaně s kredlíkama, tohle si k tomu dáte, zjistíte, že vlastně ty tóny z té kořenové zeleniny, tady jsou krásně zastoupené taky, i to koření, co se vlastně do té omáčky dává, krásně se to spáruje, když si dáte testovinový pokrm, na smetaně s houbama, budete tam mít žampiony, budete tam mít lišky, krásně si ještě pojedete s nějakým sušeným rajčátkem a uděláte to pestřejší. Tohle víno k tomu zase bude pasovat, takže ta škála toho využití je velmi široká. Sklenička, ideální burgundský balón, vidíte, že používám taky skleničku, která má větší oxidační plochu, protože díky zrání na tom sudu to víno má krásnou komplexnost, má co nabídnout, tak mu musíme my jako pozorovatelé a diváci dát ten prostor. Tohle ta sklenička to vždycky zaručuje. Teplota pro podávání 12-14 stupňů, co se týká archivace, není to víno, které by se mělo archivovat. Je to o tom využít, vypít prostě do 3, maximálně 4 let, nicméně básníci tohodle vína počítali s tím, že jakmile to bude nalahovaný, tak že už se budete nechávat okouzlit těmi jejich verši. O tom to je. Na zdraví.